Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Norsku. Další kolo! Rychle další kolo. Uvidíme, co nás čeká tentokrát. Zajímavé, že říče ignoruje pokřivený měsíc a jde přímo proti mně. Trpaslíci ještě tady bojují s hrabatama. I přesto, že se míří hordy chaosu, které armády se vystřídaly a trpaslík to asi nepřežije. No, teď jsme přišli zase o agenta, ne? Určitě? Nepřišli? Dobře. Trpaslíci mi útočí na Aldorf. Rorek evidentně v sebevražedném útoku automatikou. To bylo až nějaký moc jasný. Tak podezřele jasný. Nevadí. Tak. Ale on neuspěl na tesáka, ale zabili mi hrdinu zase. Ukladná vražda, kritický úspěch. Toho Sigwulfa mi zabili. No, Sigwulfa mi zabili. To je hrozný. Šance na úspěch útoku nepřátel. To mám na výběr, tyjo. To mám na výběr, hele. Buď toho slepýho Torveiga, který má minus 3 obranu, anebo naivního Garmra, který má plus 3 na úspěch nepřátelského hrdiny, tyjo. Tak to si vezmu radši slepýho. Tohle má úroveň 15 proti... 15 proti níž se neuspěl, ty kráso. To nevidíte tak často. Musíme zdrhnout rychle. Tak jo. Třebujeme doplnit stavy totiž. Třebujeme doplnit stavy, co to je za agenty. Agent level 12. Level 30. Mazaný zlomyslný. Ty máš level 7. Ty nikoho nezabiješ, ani kdybys napsal Ježíškovi. Tady nám útočí na trpajzliky, tak to je fajn. 4 má bodík. Co ty máš za armádu? Tomu se nedá ani asi říkat armáda, ale dáme šampionům bodík. Dorazíme ho? No, nedorazíme, protože on nemá armádu, že jo? Tak, tam jsou obránci především. My nemůžeme podzemí nebo nějakou takovou chodbou procházet. Tady už jsou těle parchanti. Co kdybychom... Jak jsme na tom? Kde to je? Bretonci říše, OK. Co když půjdeme... Co když půjdeme takhle? Tady musí být nějaký Bretonci ještě. Lesní elfové. Orion, zabijeme Oriona, proč ne? Tak, škoda, že nemůžu vzít... Že nemůžu vzít jakoby dvě armády, poslat to sem. Dvě armády, poslat to sem. Dvě armády, poslat to sem. Dvě armády sem, jo. A takhle rozdělit to hezky. Přemýšlím o naverbování další armády. Spíš. Peněz máme dost. Peněz máme více než dost. Sídel je tady více než dost. Myslíte, že to není blbý nápad? Šampiony, obry mamuty, jezdce, vozataje. Kde spíš ho naverbovat? Tady je to úplně to samý, ale tady už máme navíc tyhle ty parchanty, troly a tohle. A...
Jo, a tady mám ještě tyhle. Pevnost osudu je takový ideální místo na verbování. Dáme naivku. Dáme naivku. A naverbujeme. Začneme šampionama, stejně budeme verbovat. A mají menší náklady, takže začneme tímhle a pak se dopracujeme k těm větším jednotkám. Začínají mi trošku štvát. Tady všechny ty sídla. Máme v podstatě jenom dvě síly, kterýma proti nim nějak bojujeme. Chtělo by to přidat ještě další. Karak Ungor padl. Na Wulfrika útočí agent. Další agent. A Rorek opravdu sebevražedně. Nezemřel ještě, zajímavé. Okay. Na Surtu Eka se snaží zase agenti útočit. Máme doplněno. Co tady ta armáda? Slabá. Mrtvá. Potřebujeme doplňovat. Nepotřebujeme doplňovat. Budeme doplňovat pak. Ten má na prd pohyb. Tak, aspoň 5 kill, čo dáme. Tenhle, z nějakého důvodu, tenhle agent přežívá. Hele, Melek Chlípník nám postoupil na 18. Rozhodné vítězství, bitva o Aldorf. Půjdeme se podívat sem. To je jako spíš průzkumník, z něho nikdy asi nic nebude. Pořádnýho. To takhle. Jo, ty kráso. Tady je sraz. Je, my jsme těsně pod 50% masakryš. Jsem úplně nechtěl. Je v obležení? Oni to obléhají? Durtu obléhá bordelou. Okay. Máme přepad, kdyby náhodou se rozhodli parchanti. Něco sparchantět. Vlastně elfové si myslí, že jsou nějaký borci tady, jo? Ukážu, kde je tady borec. Já vám ukážu, kde je tady borec. Hele, ještě jednoho vezmeme. Tak, vezmeme... dva páně koní. Vidíte, já bych to mohl rovnou udělat asi takhle. Naplánovat to dopředu. Tak, dva vozata je... Válečný mamut svatyně? Co to je, ty bláho? To je střelecká jednotka. To je jako katapu. What the fuck? Ne, tohle je střelecká jednotka. Tohle není právě už. O? OK. Střelivo 200. Tak co si, to jsem zvědavej. Nějaký obra vezmeme asi. A pak uvidíme, co máme dál. Tak, to teďka bude muset trošku taky plenit. My bychom měli penízky, protože budeme slušně v mínusu. Furt útočí na ty agenti, ty bláho. V tom Warhammeru 1 na ty agenty hodně hráli, no. Ty jsou tady, těch je tady spousta. Oh,
OK, to je velká armáda pokřivenýho měsíce, to se mi nelíbí. To se mi skutku nelíbí, já tam budu se začít. Jo, to jo, já ti dám mírovou smlouvu. Ty jsi mi zničil sídlo, to jsem chtěl zničit. Má docela dost armád ten parchant. Jo, ale nasadíme, uvidíme, co bude dělat. Tak jo. Jdeme na to. Má to cenu tohle? 5000. Jenom ty velký sídla mají cenu. 5000 je málo. Tak. No kamaráde, ale... Tohle by mohla být zajímavá bitva. Durtu a Orion proti Throgovi a Wulfrikovi. Oh la la. To bychom si mohli i zabojovat, hele. Oh, Bretonci tady mají ještě Musilon. Ty krásu, tady to je zajímavé. Ty vole. Ale já si myslím, že kdy, jako... Ne, tohle musíme bojovat. Já si myslím, že když už něco musíme bojovat, tak je to právě tohle. Jen škoda, že nemáme nějaký ty bestiální jednotky velký, protože on má dva draky. Čtyři draky, sakra. Jeho střelci budou docela postrach asi proti nám. Jak tak známe elfí lučišníky. Máme jenom ty, máme jenom mamuta krutýho. Jdem na to. Ty jo, máme se to dala automaticky. Je tady nějaký les nebo něco? A Durtu bude teda zajímavý protivník. Toho si podá Throg asi. Ne, ale začínáme na kopci. Okay. No, to je sice výhoda, ale... Problém je, že oni nebudou útočit. My útočíme, že? Po dlouhé době bitva. A jaká to? Wulfrik a Throg proti Durtu a Orionovi. Zkusíme štěstí, 17 je na naše kouzelníky málo asi. Počáteční limit je 25. OK. Máme štěstí. 20, 19, no, tak nic. Tak, dva jsou fajn. Nejsme úplně na kopci, ale jejich posily přijdou zprava, naše posily přijdou tady z kopce. My se hnedka asi rozeběhneme proti nepříteli. Má sice dva draky, ale to bohužel nějak bude muset přežít. Naše jezdectvo... Je zajímavá mapa tohle, to se mi líbí, tahle mapa, to je dobrý, to je hezky udělané. Naše jezdectvo to vezme samozřejmě z téhle strany. Takhle naše pěchotní jednotky... Nechci, že oni mají lepší zbroj. Nemají, ale nic jinou, sakra. Na co jsem koukal, nevím. Pěchotní jednotky to vezmou čelně. Tak. Oštěpaři asi za nima. Když už něco, tak. Nemáme válečníky žádný, ale... Pravou stranu povede Wulfrik sám. On má vůz, ne? Jasně, to bude paráda. Gundr půjde taky po pravé straně, ale po levý půjde... kdo to je? Dragult. Tak. Máme tolik kouzelníků a tak málo many, že... Je to škoda. Mamut by mohl to vzít tudy má. Zkusíme to třeba proti... Těm proti drakům.
Uvidíme. Tak, vy se držte takhle. Vy určitě dozadu. A vy sem, hle, třeba. Tak. Zahájíme a jdeme rychle dopředu. Tak, co se objevuje tady? A jo, prosím tebe. Jezdectvo. Musí okamžitě zasáhnout sem. Stejně tak vozy. Musíme to vzít z toho křídla. Tak. A vy, pánové, asi všichni tak nějak semhle. Rozeběhni se, mamuté. Napuš to tam. Kde je Wulfric? Tady, jaké jsou naši. Kdo to brání? Orion nebo... Turtu. Ne, tohle... No, to je na to, že použitý. Tak. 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 Zajďte tam, vy útočte takhle a vy pojďte. To selhalo to kouzlo? Neselhalo, dobrý. Oh, Wulfric to schytává. Lehce. Lehce to schytává. Myslíte, že můžeme seslat na tyhle ty šmejdy fireball? To bude efektní. Tak, vy přestaňte útočit a útočte na ně. Tady čekají další armády. Na... Ne, ty jezdce tam nechci. Takhle, vy pojďte sem. A... Throgu s Melekem. Vy musíte sem, dobrý. Tak, vy rozhodně na ně. Vy... Oni jsou dobrý proti pěchotě, ne? Těžce se... Výhoda proti velkým, to není úplně ideální posílat tam troly, co? Já si myslím, že úplně jako asi ne, hele. Sakra. Wow! Gundr to dostal. Máme ti odolnost vůči zraněním. A to je ještě zbytečný, to je zbytečný. Máme to takhle. Co ten fireball? Ah, těsně. Rozběhni se proti ním. Tak, vlci zpět. Pěchota vpřed. Na někoho zautočte, najděte si svůj cíl a útok. Oštěpy sem. Šampioni sem. A berserkři, vy půjdete masakrovat sem, tak. Hoši, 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 vy jste se zastavili, z jakýho důvodu? A vy přepněte a najďte sem. A vy máte jenom 15 armor, to není dobrý. Hm.
Kde mám toho svýho joudu? Gundra. Gundr zdrhá už. Gundr zdrhá. Ty jsi zde. On na tebe utočí drak, co? To není hezký. Vy na draka. Zapte draka. Ne, kecám. Vy, kde jsou? Vy na draka a ty zpět. Jednoho draka jsme sejmuli, Wulfric. Ještě pomoct. No nemá žádný léčení, co? Wulfric sám zabil dva draky skoro. Uták! Teď na Durtu. A Mute. Zautoč na ně. To už asi nedáš, co? Může mi někdo říct... Jo, my jsme přišli o tyhle jezdce. To je dobrý. Ty lítající parchanti jsou docela nepříjemní. Vy nemáte distanční režim? What the fuck? Pojďte. Zajďte do ně. Kde jsou ty posily, sakra? Uštěpaři. Začíná to být trošku nebezpečné. Jo, tohle není hezký. Ty schytávají brutálně od těch střelců. Zpět. Pojďte na ně. Zpět. Kde je Wulfric? Zde je Wulfric. Pum. Zap, Durta. Mamute, zdrhej. No, tu už zdrháš, tak jako tak. Pojď. Sem. Zbroj na ně. Tak, stáni se, tě nesejmou. Frogu, pojď na ně, na ty střelce. Jezdci, sakra. Do nich zajte. Masakrujou nás tady. Pojď se stáni a zvýšíš magické rezervy, jo? Tak, až se stáneš, zvýšíš magické rezervy. Zabili jsme Durtu. Wulfricu, kde seš? Tady seš. Zapě. Tak. To je moc daleko. Pojď. Vy na ně. Přijdeme o pár regimentů, protože tohle... tady konečně přišlo a stojí tady. Wow. Okay. Pojďte ještě paři. Tady taky stojí, nic nedělaj. Musíme sem. Vy zajďte do nich. Vy pojďte do nich. Tak. Kde tě mám? Tady tě mám. Jo, 14. Super. Zraněný způsobený... ne, nesmíš mi zabít berserkry, ty parchante. Vy, ústup. Ne, ústup. A takhle ústup, ok. Incantations. Per to tam. Výborně, a jdi do nich. Zapě. Vyzdrhejte! Ty mu běž pomoct. Tak. Vyzajte do nich. Co to je zač? Jsou jezdci. Wulfricu? Myslíš, že bys... No, to je zbytečný asi. Jo. Dobrý. Zap tyhle. Frogu, kde seš? What the fuck? Kde je Frog? Ne. Oni mi zabijou Troga. Trog zdrhá. Elfí lučišníci. Nebo spíš takhle. Lučišníci lesních elfů. Nejvíc OP záležitost v celém Warhammeru. Není víc OP jednotka.
si myslím. Sem, vy, sem, ty nemůžeš nic, co? Mně to bylo jasný, že ten odhad těch sil je bullshit, co mi to tam ta hra ukazovala. To bylo úplně ložený. Ne, nemůžeme prostě, protože to jsou střelci, že jo. Máme tady nějaký ty, oštěpaře, ty jsou jediní tady. Ta třetí naše oštěpařská jednotka je kaput. Výborně, to jsem potřeboval vědět. Tak, pěší útok, vy zdrhejte, pro boha někam. Tak, co je tohle, co to je hrdina, to je Orion. Zapo. A zapte tyhle sty, palte na ně. Tak, vy se puste do těhle z těch. Ty se pust. Ty to dej na sebe, prosím tě, ty jsi tam zrovna v souboji. Takovým hodně mamut, ten nám asi zemře už. Vy doražte tohle. Dobrý. Za Poriona. To zvládneš, to musíš zvládnout. Zap ho. Jseš silnej, Wulfriku. Jo, dostává na kokos. Jo, ten dostává těžce na kokos. A je mrtvej. Jo, už zdrhaj. Už zdrhaj, ale... Tahle pěchota, to jsem tady úplně prokoučoval. Ti tady v podstatě jenom stáli. A Throgovi žádný vlastnosti se nepoužil. Já jsem ho tam poslal, myslel jsem, že to tam celý zmasakruje a samozřejmě střelci. On má 60 zbroj jenom. Taky málo docela. Šampioni mají 85. Ty střelci prostě no. Té, jednotka neskutečná, to nedohoníme ani. Tady už nic nedohoníme. Počkej, tady to nefunguje? Funguje proto, dvojklik, přesunutí někam. OK, ukončit bitvu, těsné vítězství. Já viděl, že ten odhad je neúplně přesný. Ale zase jako tak velký ztráty nemáme úplně. Ale dost možná jsme přišli o několik důležitých jednotek, jako tyhle jezdce, mamuta. Sakra. Ale zase musím brát v potaz, že jsme útočili proti dvěma nejsilnějším armádám lesních elfů. Durtu a Orion. Není nic silnějšího z jejich strany. A ani ty jednotky, co měli, pánové, nejsou úplně nejslabší. Vezměte si... Hele, Iselal, to je úplně nový jméno. Vezměte si, že měli trnitý sestry. Dva regimenty, dva draky, lítající. Měli to nejlepší, měli v podstatě to nejlepší, co elfové nabízejí. Kromě teda stromáků, ještě a stromovců, ty neměli, ale jako... Jinak měli prostě úplně jedny z nejlepších jednotek, co mají elfové. Nebyly to plný armády, ale i tak. Dobře. To vypadalo docela zajímavě, přišli jsme o někoho teda úplně. Jako tady to vypadá, že jsme o někoho nepřišli asi zcela. Možná, ale to bude... Jo, přišli jsme o někoho. My jsme přišli o ty oštěpaře, protože tady máme jednu standardu. Jop. Dobře, to znamená... Léčíme. Tak, musíme léčit. Tohle to byla bitva teda všech bitev. Tady, je tady. Není to tady někde. Ne? Tady vznikají takovýhle pomníčky. Bitva o bordelu. To je ono? To není ono. Blbost.
Tam nebyly asi dostateční ztráty, aby ten pomníček vznikl. Vždycky musí být nějaký jako větší ztráty, si myslím. Tohle není hezký ale vůbec. Tohle není hezký od tebe, ty parchanté jeden skřetí. Ty, jestli na mě zautočíš, ty šmejde jeden. My válčíme vlastně se všema, který jsou na tomhle světě ještě, asi. Pokřivený měsíce 8. Hele, my máme dobrý vztahy, ale... Co kdybychom s nima uzavřeli to neutočení? Ty, a co když uděláme mírovou smlouvu? A tihle parchanti nám... A to by nebylo hezký, jo. Shite. Jo, no a co vy, hoši? Kam jdete? Co děláte? Tady jste to zničili, tady putujete někam dál, asi... Woodbath. Nechcete jít na Woodbath? Pojďte na Woodbath. Jsem. Tak. Dobře. Tak jo, hoďte se. Já si myslím, že dneska dobrý, jaký mají ztráty. Brutální. Jako myslím, že bychom je dorazili, ale mně se nechce riskovat některé regimenty a hrdiny, takže to nebudeme hrotit teďka. A pro dnešek já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Norsku. No a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.